Já mám v dnešním videu Renču Šiserovou z Remax Anděl a zase celý to video se bude točit ohledně aktuální situace a práce nás jako makléřů. Ale já začnu otázkou na Renču, jak se vlastně máš teďka v tuto situaci, jak to zvládáš osobně, rodině? Díky za optání, ale čo, mám se moc dobře. Hele, musím říct, že samozřejmě ten první týden, kdy zavřeli školy, kde jsme všichni zůstali doma, děti, manžel, tak musím říct, se přiznat, že ten biznis šel samozřejmě jako stranou, že jsem řešila, jak celá ta rodina bude fungovat, děti, manžel, taky myslím si, že jsme se asi jako víc zaměřili i na rodiče, na lidi kolem a tak dále, jo. Ale hele, mám se dobře, nejsem kriticky ohrožená skupina, ani moje rodina, takže vůbec si v této situaci jako nemůžu na nic stěžovat, máme se dobře a nějak jsme se jako zorganizovali a zajeli, takže jako fajn. A máš děti školou povinný, takže se s nima učíš? Hele, naštěstí já mám trošku odrostlejší, takže Roxy je vlastně na gymnáziu a Richard v 9. třídě, tak musím říct, že to zvládají, jo? Že oni si našli nějaký systém, učit se s nima nemusím, jo? Takže je to jako udržitelné, nebo dá se to prostě zvládnout. No. Dá se to zvládnout, ok. Musím zajistit samozřejmě takové věci, jako že jim vařím, musíš nakoupit, ale zase ušetřím čas za ježdění, takže nemůžu, nezabírá mi to tolik času prostě. Super. Takže zvládáš k tomu i dál pokračovat v těch realitách v biznese. A konkrétně se tě zeptám, jestli se ti daří dělat prohlídky, nábory, jestli vůbec funguje jako ten biznes v terénu. No, já prohlídky aktuálně úplně nedělám. Co se mi teda podařilo ještě před karanténou, tak vlastně podepsat dvě rezervačky na dvě takové jako dražší nemovitosti, takže teď řešíme opravdu prostě finalizaci kupních smluv. Měli bychom to podepisovat potom v druhé půlce dubna. Jo. Mám poptávku, kterou taky řeším s jedním klientem. Mám teda víc času samozřejmě jako se v tom hrabat, hledat. A Du je jako, on pracuje, jo. Chodí do kanceláře, pohybuje se po Praze, samozřejmě jako s rouškou, rukavice a tak dále, takže třeba jdeme zítra ráno se podívat na jednu nemovitost na Vinohradech. A beru to tak, že když ten klient ochotný je, tak já samozřejmě si taky jako vezmu veškeré ty ochranné pomůcky a jsme ve dvou, nebo teďka budeme jít s developerem ve třech, tak to prostě zorganizuju a jdu do toho. Jo. Pak obvolávám spíš se jakoby chystám, až to trošku jako pustí, takže obvolávám lidi, u kterých jsem věděla, že mi říkali třeba v minulosti, že budou něco jako chystat, buď prodej nebo pronájem, takže jsem se teďka domluvila vlastně i s jednou klientkou, budeme nafotit byt teďka ke konci tohoto týdne. Jo. Takže tyhle ty aktivity, třeba prohlídky, já mám zrovna ještě nějaký jako v nabídce pronájmy a to většinou ty klienti říkají, že ještě počkají, že to nechcou teďka v této situaci řešit, tak to respektuju. Ok, to jsem se právě chtěla zeptat, protože ty informace mám od víc makléřů, že často ti klienti nechtějí právě ty prohlídky dělat, ať už majitele, nebo i ti, kteří ji poptávají. Podařilo se ti dělat třeba někdy online prohlídku přes jako videopřenos, přes WhatsApp nebo přes takhle? Podařilo ještě ani, jako vlastně nebyla ta doba, jako která je. Někdy minulý rok v srpnu pronájem garsonky, vlastně mě skontaktovala studentka, holčina z Ruska, která tady studuje univerzitu, že ten byt, co nabízím, takže se jí moc líbí a hrozně prosila, že jak to udělat, že ona prostě není tady. Jsem si s ní už tenkrát, dala jsem si s ní call, zjistila jsem normálně přes Skype, vlastně jsem se s ní bavila,
Co teda tady studuje? Samozřejmě bych získala pro majitele toho bytu nějaké informace o ní. Ty jsem předala, oni řekli, že jo, že teda jako by s tím souhlasili, tak jsme se s majiteli potkali v tom bytě a já jsem přišla do toho bytu a přes WhatsApp vlastně jsem jí ukazovala, prováděla jsem jí tím bytem, to byla jako, ale říkám garsonka, nebyl to dům se zahradou naštěstí. No a ona byla úplně v pohodě, takže jsme si s ní povídali, naštěstí majitele teda uměli anglicky, takže si povídali oni i s ní, říkali nějaké svoje představy a podmínky. A tak jsme se jakoby přes telefon plácli, jo, takže já jsem ji pak vyzvedla teda na letiště, zavezla jsem ji do bytu, tam se podepsala nájemní smlouva a bylo to, no. Super, jo. Takže si umíš představit, že by to v nějakých případech akutních, kdy ty lidi by třeba spěchali, šlo dělat i v tuhle tu chvíli, v tuhle situaci, kdy máme vlastně zhoršený ten pohyb. Hele, určitě, závisí strašně na těch nemovitostech, o co jde, jestli jde samozřejmě o prodej nebo o pronájem. U pronájmu si to dokážu představit úplně jako jednoduše. U těch prodejů jako závisí taky samozřejmě, jo, jaký byt to je a jestli to ty lidi chtějí na investici, na svoje bydlení, jo, jak už to chtějí na svoje bydlení, už se tam musí nějakým způsobem cítit, řeší hluk, řeší orientaci toho bytu. To pokud tam zase úplně nejsi, tak to jako samozřejmě nepředáš úplně. No. Mm-hmm. Ale třeba když teďka hledám pro toho klienta, tak jsem našla jeden na hranici Žižkova Vinohrad a ten makléř má výborně teda udělaný ty matterporty, takže mi to poslal. Krásně se v tom samozřejmě jako orientuješ, projdeš si ten byt, má to velmi dobré kvalitě. Vidím to jako jednu z možností, jo, ale třeba je to dražší byt, tak samozřejmě jako úplně tohle to neuděláš, abys to koupila jenom na základě tady toho, ale hodně ti to pomůže se dopředu samozřejmě jako nějakým způsobem rozhodnout, takže když podle mě ten klient pak, až skončí ta karanténa, bude ochotný tam přijít, tak už jako řekne, jestli teda jo nebo ne. No. Okay. Ještě se tě prosím tě, Renčo, zeptám, při podepisování smluv s těma lidma se potkáváš, nebo to děláte třeba přes poštu nebo přes skener, co třeba advokáti, notáři, už si to řešila? No, ptala jsem se na ty dvě teďka, co plánujeme, tak našich advokátů a řekl mi, že teďka zatím mají advokáti zavřenou kancelář. Já se s nima samozřejmě můžu potkat, tak jsme se domluvili, že se s nima můžeme potkat u nás v kanceláři nebo na poště. Zase si myslím, že za dodržení jako klasicky bezpečnosti nějakých jako opatření, roušky, rukavice a tak dále se prostě to dá, jako hlavně se potkáme v relativně malém množství lidí, takže si to dovedu představit. Jako naštěstí jsem to neřešila teď, kdy ty lidi podle mě toho mají plnou hlavu a všichni se teda drží doma, ale myslím si, že stejně jako za 14 dnů to nějakým způsobem jich jako pomine a ty lidi jako zjistí, že stejně musí nějak fungovat, takže pokud jako tam nebude extrémní množství lidí, velká skupina, tak oni se asi prostě přizpůsobí a budou muset podle mě, no. Budou muset jako nějak začít fungovat prostě nějakým způsobem. OK. Renčo, já ti zatím takhle děkuju. Myslím si, že to bylo hodně přínosné a uvidíme se zase za chvilku. Díky. Čau.